sich auch wieder so. To, že vlastně budu dělat make-up, přišlo s časem, takže to rozhodnutí úplně nebylo moje první hnedka, ale jsem rád za něj, protože to je práce kreativní s lidma, což je většinou náročná práce, ale zase na druhou stranu to ohodnocení, když vlastně někdo vám poděkuje, že z toho něco naučil, to je asi nejkrásnější, že někomu můžete pomoct. Ulíčení, co mě inspiruje, já si myslím, že já jsem takový mixátor všeho, jo? Protože já většinou dělám na produkcích, kde make-up je dost často až kolikrát poslední věcí, takže já se nechávám inspirovat stylistou, co přinese za oblečení, náladou, kde fotíme, takže já si myslím, že všechny ty věci kolem. Já nevím, jako já nerad hodnotím ostatní kolegy, ale třeba mojí chybou vím, že jeden čas, že jsem zabřednul do práce a dělal jsem věci automaticky. Nekoukal jsem možná, co kolem lítá, a tím, že práce vizážisty je strašně kreativní a musí vnímat všechny možné podněty, co si myslí stylista při focení, jakou má náladu produkční, aby vystihnul stejný pak třeba záběr ve filmu, tak myslím si, že člověk, pokud chce dělat vizážistiku, tak by měl být hodně vnímavý kolem sebe. Stíny.